Marek Mazanec, brankář Mountfieldu Hradec Králové, další z maskovaných mužů, který dokonale ovládá svoji hůl a rozhodně ji nemá jen na chytání. Perfektně s ní dokáže střílet, rozehrávat, přihrávat, umí s ní parádní kousky a na tréninku nám předvedl, že trofej pro vítěze soutěže o nejšikovnějšího brankáře projektu Extraligová nej, kdy přes celé kluziště trefil do branky všech 5 puků, nezískal náhodou. Potěšilo, tak ale je to víceméně náhoda taková, nahážu to tam prostě a jeden byl v otyčku ještě ke všemu, takže to tam napadalo, no. Ještě před sezónou přiznal, že pokud bude šance, zkusí se trefit přes celé hřiště i při zápase. Dostal tedy letos příležitost. Já myslím, že jednou jsme měli v sezóně dvougólový vedení, kdy tam ta prázdná brána byla a letěl na mě puk, ale tam jsem teda neměl ani vteřinu si to dát na zem a vyhodit, takže jsem to radši uklidil ten puk a udělali jsme buly u nás, no a jinak maximálně jsme měli jednogólový vedení a to je přece jenom takový, když tam mám ten puk, tak to chci spíš vyhodit jenom z pásma a neudělat icing. Marek Mazanec piloval šikovnost už při svých prvních krůčkách na ledě, začínal totiž jako útočník. Já jsem začínal v útoku do nějaký třetí třídy, řeknu, že jsem byl, nebo do první jsem byl jenom v útoku a pak do nějaký třetí, čtvrtý. Když nás bylo málo, tak jsem ještě furt v útoku hrával, ale mě to bavilo víc bráně. Já jsem byl línej bruslit a taťka, protože byl útočník, tak vždycky ze mě chtěl mít útočníka. Ale mě to nebavilo, mě to vždycky táhlo do té brány a nakonec jsem asi dobře udělal. I dnes ho svrbí ruce a i když už moc prostoru není, rád bere do ruky i klasickou hokejku. Vždycky se tak nějak těším na nějakou příležitost, proto tady, jak říkáte, s chutí jsem si tady zahrál, zastřílel. Ale moc těch šancí není. Dřív to bylo, že se hrály různý silvestrovský sranda mače a takovéhle věci, kdy se vždycky golman vyměnil s nějakým útočníkem, to už se teď moc taky nedělá, takže rybníky nezamrzají, tak už tu šanci nedostanu nikdy. A s hráčskou holí to umí. S Filipem Pavlíkem si dal dokonce soutěž ve střelbě. Když každý střílel svojí hokejkou, skončilo to 3-3. Pak si hole vyměnili. Znovu měli k dispozici 5 puků, střílelo se opět z půlky a Marek Mazanec musel pálit golfákem a navíc puk musel letět vzduchem. Brankář Mountfieldu nakonec jeden puk do branky dostal a mohl se radovat z vítězství. Tak golmanská hokejka má přece jenom o půl kila víc nebo o kolik a to těžiště je úplně jinak prostě u toho, takže myslím si, že ten přechod na golmanskou je rozhodně těžší, než přejít na tu hráčskou. Po netradičním souboji se ale vrátili ke svému tradičnímu nádobíčku. Prý je lepší držet se svého kopita. A Marek Mazanec drží v ruce brankářskou hůl kompozitovou a nedá na ní dopustit. Dostal jsem se k tomu v Americe, až když prostě mi tu možnost dali mi to vyzkoušet a ta hokejka je lehčí, prostě zrychlí to vyrážečku potom a je lepší kontrola toho puku potom, prostě líp se s tím manipuluje, takže už bych nedokázal přejít zpátky na dřevo, to jsme tady zkusili v Hradci a neprošlo to a záhyb jsem piloval dlouho, no, ještě teď není furt vypilovaný, potřeboval bych, aby mi z výroby chodila ta lopata kratší, protože vlastně mě pokaždý přijde hokejka a mám ještě o takovýhle kus delší, takže musím zařezávat tu lopatu a musím si s tím hrát, ale všechno stojí peníze, prostě tyhle úpravy a dá se zlomit, ona spíš vyměkne dřív, než se zlomí a nebo potom v zápalu emocí se sama zlomí nějak o tyčku blbě, ale jestli jich dělám třeba 10-15 za sezónu, jako není to nějaký drastický číslo, těch dřevěných jsem vždycky udělal třeba 30-35 a tady ty vydrží o něco víc. Hlavní prací Marka Mazance je chytání kotoučů, i to zvládá perfektně.
Je to tak, Marek Mazanec se stává hrdinou dnešního utkání. Letos předvedl možná jeden z nejlepších zákroků základní části Tip Sport Extraligy. Zákrok jsem měl v Brně dobrý jeden, jak jsem to tam Orsimu vykop betonem ve stylu Haška, jak všude psali, tak to se mi povedlo. To se mi povedlo naposled asi v 6. třídě. A to bylo spíš takový odevzdaný, tam jsem neměl už co ztratit v tom zápase, tak jsem to zkusil. O brankářích se povídá, že jsou trochu podivíni. Někteří mají hned několik rituálů. Platí to i v případě Marka Mazance? Úplně asi nemám jako rituál vyloženě, bez čeho se neobejdu, že bych řekl, ježiš, já zapomněl, já nevím, vykročit levou, to bude dneska hrozný den. Mně třeba pomůže na začátku zápasu, když se chytnu nějaký puk, no samozřejmě nejhorší, když z první střely golman dostane góla a pak tam další 10 minut ještě stojím a čekám, jestli se na mě někdo vystřelí nebo ne, tak takovýhle zápasy moc nemusím. Takže já mám i rád, když na nás někdo vlítne na začátku, zavřou nás do pásma, mě to dostane do zápasu, nějak něco si chytím. Mě blbý, když nás zavřou a dostanu 3 góly a pak sedím na střídačce, ale určitě mi pomůže, když si chytnu prvních pár puků v zápase.